No, ano, víte, my jsme novomanželé. Klid, zlatíčko, hned se na to podívám. No. Sejměte. Karty? Karty. Tak jak to vypadá? Nebojte se, milé dítě. Váš miláček je do vás zamilovaný až po uši. Ano. A co děti? Budeme mít děti? Vy budete mít dvě děti. Já budu mít dvě děti. Manžel neví. Manžel neví. Počkejte, jak to myslíte? Ale zlato. Vždycky je jistá pouze matka, otec nikoliv.